Dvojitý úder. Grime, mám ho. Co je to? Malajská deska. Přesně takhle ji popsal Cortés. Dejte to se. Co to děláte, Grime? Pro koho pracujete? Nestarej se. Chci vědět, co tam píšou. Nikdy. Hej! Ahoj, tati. Dobrý, mladej, dobrý. A teď už toho nechte, dnes večer mám zápas, no? Leteš se, tati, teď máš zápas. Dobrá, tak pojď. Já. Duo vítězí! Kam jdeš? Počkej! Končím, Jimmy. Kdyby plán vyšel, byli bychom v pořádku. Kdy tě konečně přestanou bavit ty pitomý dětský hry? Už si s tebou nebudu hrát. Nechoď za mnou a běž si najít jiný kamarády. Máme smlouvu, jsme duo. Najdi si do dua někoho jinýho. Kvůli tobě jsem teď celá od bláta. Už žádný bláto. Nebaví mě to. Když chceš, uklidím dům. Stejně je dnes s úklidem řada na tobě. Tak já ho uklidím dneska i příště. No tak, Lízo, oběma nám to jde. Získáme černý pás. V kickboxu přece černý pás není. Tak ho zavedeme. Přestaň, Jimmy. Budeš litovat. Jednou půjde do tuhýho a ty nebudeš vůbec připravená. Pořád si něco vymýšlíš a namlouváš. Mám toho dost. Cítím, že se jednou opravdu něco stane. Ty toužíš po dobrodružství? Co třeba tohle? Jimmy se ztratil a nemůžou ho najít. A teď už zmiz.
Výborná práce, pánové, výborná. Ale dokud nevíme, co na tom je to starý krám. No, profesor, prostě. A vy jste se na překlad nezeptali, že? Ne, ale jistě najdeme někoho, kdo to přeloží. Ano. Naštěstí pro vás, hoši, vím koho. Zmizení profesora Bafelská univerzita rána všem snahám o pochopení kultury utajských indiánů. Utajo Malhája? A kde? Přineste mi to zítra ráno, podívám se na to. No, to asi nepůjde. Víte, podezírají mě z toho, že mám prsty v profesorově zmizení. Chápete? Jak to? Bojím se o tom mluvit přes telefon, ale víte, podle mých informací je ta deska velmi cenná. A no, kvůli penězům jsou lidi schopni všeho. Můžeme se setkat v Curious Curio. Je to starožitnictví. A nikomu ani slovo. Budu tam. Fajn. Bogusi, tentokrát bych byl rád, kdyby profesorka dokud ten překlad nebudeme mít. Dokážeš to? Jasně. Zero. Pan Blade chce s tebou mluvit. Nechal si upláchnout profesora. Jak chceš zaplatit za první chybu? Lituju. Já taky. Všechno má. Vážně? Jo, má skateboard, kolečkové brusle a možná dostane ještě brusle od svý sestřenice, protože ta na nich neumí. Hej, co to vyvádíš, ty blbečku? Seš normální? Promiň. Když s tím neumíš zacházet, tak ti tu pistoli vezmu. Kdyby si zhrála s námi, nemusel jsem tě počákat vodou. Řekla jsem ti, ty tvoje pitomosti mě už nebaví. Podívej se, taková škoda. Koupíme si další. Pojď. Zkus to udělat ještě jednou a zmlátím tě. Jo, a kdo ti pomůže? Já. Madam, posaďte se na chvíli. Ještě to tady není. Co chceš dělat? Chceš přece svý kolo, ne? No jasně, ale... Tak co se bojíš? Až. Slušný. Mohli byste Charliemu vrátit to kolo? Později. Jsi větší než já.
Co říkáš, Charlie je o hodně větší než já? Jo, no. Proč mi dáváš tak blbou otázku? Protože se nesmím prát se stejně velkýma lidma. Ale s lidma, co jsou větší než já, můžu. Teda v případě, že se první začnou prát oni. A co tím chceš říct? Zmlátíš všechny najednou? Nebo každýho zvlášť? Každýho zvlášť není fér. Asi troufá. Všechny najednou. Ukaž mi svaly. Tak hoši na ní! Vydrž, Lízo, už jdu! Nevleď se do toho. Nech ho bejt. Zkus mě k tomu přinutit. Bojíš se? Proč pískáš? Budeš toho silnější? Dvakrát silnější. Škoda, že on není silnější. Dávej bacha. Ať se bou necuká, nebo mu rozlámu pasti. Ať se mu necuká, nebo rozlámu ruce. Přestaň, mstitel! Neboj se, neublížíme ti. Když si příště budeš chtít půjčit kolo, stačí říct, rozumíš? Jo, OK. A dlužíš mu novej zámek. Jo, jasně. To jsou alésa. Je skvělá. Řeknu ti, pořádně si jim to všem nadá. Taky si to myslím. Taky jsem měl pár dobrých momentů. Mohl by jsem být vaším partnerem, co říkáš? Stačí, aby se na tebe někdo podíval a ty utečeš. Jimmy. Nech ho bejt. Je nešťastný, protože si s ním nechce nikdo hrát. Poslouchej, mladej, můžeš se nám schovat, než napočítám do 60, jo? Jestli nás pocákáš, než tě najdem, budem si s tebou hrát, jak budeš chtít. Ale jestli tě chytnem, necháš nás na pokoji. Platí? Platí. 1, 2. To je ale blázen. Dětem nepatří zbraně do rukou. Dej to sem. Hej! Zdá se, že je pravá. Ano, umíte to přeložit? Odkud to máte? Řekněte, odkud se bere ten podezíravý tón. Nebudu se s vámi o ničem bavit, dokud mi neodpovíte. No, náš šéf vám ochotně odpoví na všechny otázky. OK, kdo to je a kde ho najdu? Nemusíš ho hledat, zlato. Už tě čeká. Hej, co to děláte? Dejte ty pracky pryč! Nechte mě!
Zase ten spratek. Aha, troufáš si. Lízo! Nezlob se, Jimmy, schoval ses tak dobře, že jsme ti zapomněli hledat. Viděl jsem, jak chtějí z obchodu unést nějakou ženu. Jasně, Jimmy, jo. Říkám ti pravdu, je v ohrožení života. Tak poslyš, nenechám se od tebe zase zatáhnout do těch hloupých her na zločince. Ale teď je to doopravdy. Když je to doopravdy, tak ji běž zachránit. Pojď, Lízo, jdeme pryč. Ale žádný ale. Zachrání a hlavně se nezapomeň včas vrátit domů. Hej! Vrať mi to kolo! Žádný strach, já to vyřídím. Zavři zobák. No, tak dělej. Charlie mu kolo. Chtěl jít někoho zachránit. A koho? To nevím. Asi si zase vymýšlel, přece ho znáš. Měla si za úkol dát na něj pozor, Lízo. Víš, co jsi slíbila mamince? Nezlob se. Nemůžu na něj dál čekat. Snad se brzy vrátí. Jsi na něj moc měkkej. Dej mu za vyučenou. Jestli tady nebude, když se vrátím, máte zaracha. No tak pojď. No. Jimmy, jestli okamžitě nepřijdeš domů... Poslouchej mě chvilku, tohle je práce pro naše duo. Jsem u toho hotelu u řeky. Ta žena je uvnitř, hrozí jí nebezpečí. Jimmy, ty budeš v nebezpečí a já s tebou. Táta říkal, že budeme mít zaracha, jestli se okamžitě nevrátíš domů. Rád bych ti pomohl, ale nevrátím se domů, dokud sem nepřijedeš. OK, za chvíli jsem tam. Ale slib mi, že pak půjdeš se mnou domů. Dámy a pánové, vítám vás na dnešní slavnosti kickboxu na zápase století. Čeká nás souboj ve střední váze, zápas o titul mistra světa mezi světovým šampionem Gregem Matthewem a jeho soupeřem tvrdým, těžkým a zlým králem Silvestrem. Zamaskuj se. Nech toho, musíme se vrátit domů. OK. Jen co zachráníme tu svázanou ženu. Moc divný místo. Doufám, že to klapne, mám špatný pocit. No tak, uklidni se, ty padavko. Asi máš v sobě hodně negativní energie, proto se bojíš, víš?
Hej. Co to je? Zničí si zdraví. Tihle dva, že někoho unesli? Jo, To se mi nezdá. přísahám. Přesvědčíme se. Promiňte, unesli jste vy dva nějakou ženu a držíte ji uvnitř? Cože? Únos? Holčičko, kdo pak jí něco takového nakukal, co? Můj pitomej brách. Hej, to je on! Zatraceně. Hej! Teď už mi věříš? Co se mu stalo? Moc vám to nejde, pane. Vláček. To je sen a naděje muže. Ta dráha je jako život sám. A tohle čeká jednou v životě každého z nás. Chápete? Ne. Ten vlak. Pane, nevím, kdo jste, ale nejste normální a já se postarám o to, aby vás zavřeli. Dovolíte? Tak. Budete potřebovat papír a tužku? Myslím na ten překlad. Přeložte si to sám. Proč musí nevinné děti pokaždé trpět za chyby jiných? Monguzi, když nebude spolupracovat, víš, co dělat. Fajn. Takže, budete rozumná? Nebo dovolíte, aby se těmto dětem něco stalo? To by přece neudělal. Ale udělal. Ale neudělal. Udělal. A neudělal. Udělal. Neudělal. Udělal. Neudělal. Ale udělal. Co by řekla vaše matka, kdyby vás viděla? Nemůžu. Proč ne? Kvůli mámě. No, tak to budu muset udělat osobně. Chce se vám spát. Chce se vám spát. Chce se vám spát. Chce se vám spát. Já se musím vyčůrat. Nechce. Ale chce. Mně taky. Všem se chce. Stůjte a mlčte. Ale co když to pustím do kalhot? Fuj, to bude smrad. Můžeš vzít ty milé děti na záchod. Proč pak? Protože jsem holka. Já už
už to opravdu nevydržím. Tak běž už. Ospalá. Velmi ospalá. Spíte. Spíte. Šéfe, to je skvělý. Chce se vám spát. Proč mu to tak trvá? Nevím, ale jak bratra znám, určitě něco vymýšlí. Je moc chytrej, měl byste tam jít a zjistit to. Neříkej. Ty půjdeš se mnou. No tak vylez, krčku. Počkej, až tě dostanu. Pojď, musíme zatelefonovat tátovi. Ona vážně... Totálně a úplně. Tak, já teď zapískám na píšťalku a ty mi řekneš všechno, co víš. A když zapískám podruhé, zbudíš se. Když mi bylo 5 let, měla jsem obrovskou oslavu narozenin a můj tatínek mě svez na Poníkovi. Ano, výborně, dobře. Tak, a teď k té utajské desce. A když mi bylo 6,5, dostala jsem kolečkové brusle, ale byly mi malé, tak jsem je nenosila. Šéfe, já myslím, že se dostala moc daleko. Ale pak jsem měla další kolečkové brusle, ale jednou jsem upadla a zranila si koleno. A když mi bylo 7, měla jsem oslavu narozenin a dali mi moc hezkou panenku. Ale Billy ten měl panenku a ruční granáty a tank. Zničila píšťalku. A když mi bylo 8 let, maminka mi upekla obrovský dort a já jsem svoukla všechny svíčky. Buď už sticha! A měla jsem přání. Ale Billy neodešel, tak jsem brečela. Musíte mi zavolat tátu, je to nutný. Právě teď je v ringu, víš? Jo, jasně, můžeš mluvit. Únos. Aha, jsem ve velkém nebezpečí. Ty jsi ve velkém nebezpečí, jo. Hotel Alamo, co je hned u řeky. OK. Máme málo času. Máte? Jo, máte málo času. Dobře, dám mu to. Teď můžeme vypadnout. Až když ji zachráníme. Jimmy, to je naše povinnost. Haló! Pomozte mi někdo! Pomoc! Vytáhněte mě ven! Já musím mluvit s Gregem, mám pro ně vzkaz. Později! Ale je málo času. Hele, je v nebezpečí, rozumíš? odsud! Slávy! Mayday! A když mi bylo 10, naučili jsme se výborný nový tanec, něco světového, jmenoval se Opice. Než se dostane k té desce, bude ze mě úplnej stařec. Ale šéfe, už se dostala po 5. třídu. Sklapni. Děcka jsou pryč. Pryč? Tak co tady stojíš? Utíkej je hledat. Jo. Všichni. Čau!
Tak. Dost! Hamza! No tak! Přestaňte! Doufám, že máš pravdu, Nadire. A potom mě zavolal k sobě. Tamhle je! Jistě. Jdeme na to! Tohle vy nemůžete udělat, Lejde. Hej, běžte odsud! Co to znamená? Zmizte! Au! Sakra, co se? Pomoc! Okamžitě to nechte! Au! Co to děláte? Už toho mám dost! Co si to dovolujete? Vy zatracený mizerní! Bogusi, kde vězíš? Počkejte, vy zkrátkové! Kde je ta paní? Zmizela! Nechte mě! Bogusi, kde zase trčíš? A máma říkala, počkej, až ti bude 15. Pak to pochopíš, já na to, mami, mě je 15. A ona odpoví, tak počkej, až ti bude 16. Nechte těch řečí a pojď s námi, paní. Tak jsem řekla, mami, Tohle mě není normální. Tu máš. Dělej grip. Dej mu. No tak. A když mi bylo 17, tak konečně jdeme. dostal rozum a koupil mi poníka. Jenže to já už jsem poníka nechtěla. Chtěla jsem pořádnýho Mustanga s krásným sedlem a velkou hřivou. Tak jsem řekla, tati, kup mi Mustanga. A on na to musíš počkat, až ti bude 18. Gusi! Zrušte souboj! To přece Připravte se! Pozor, boj! Jděte pryč, zmizte! No tak! Jděte pryč! No tak! Dokážeš to, Grip? Dělejte, boj! Párky do rohu! Práce do rohu! Tak, 1, 2... Pozor! Nechte toho! Vyšíš to! Vrať se do rohu! Chci tady rovný souboj! Vrať se! Jdi zpátky! Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, konec! Pojď se! Vítěz! Dělej, musíme ji najít. Jož! Tady něco nehraje. Hotel Alamo stojí úplně na samotě. Jo, raději to omrknu.
myslíš? Kam mohla zmizet? Nevím, momentálně se spíš bojím o nás. Skončím školu, ale příští rok půjdu na univerzitu. Tak jsem Arnoldovi řekla, že chci studovat archeologii. Nevěděl, co to slovo znamená. Myslel si, že to má něco společného s kulturistikou. No jo, co se dá čekat od kluka, který si myslí, že bilinguální je sprosté slovo. Nebyl to ten nejchytřejší kluk na světě, ale to jeho tělo. A tak jsem ho poslala k vodě. Jak se tam dostala? Jak se dostane dolů? To nevím. Prázdniny? O to nestojím. Tamhle jsou! Vem mi Kradiroj! Jo. Tak. Les. Jo. Jo. Hobla. Tak pojď. To nejde. Tam jsou. Ne. Ne. Pojď. Tam. Koš na odpadky. Co je to dneska za mládež? Necháš toho! Nemáš nic na práci? Gus a Bogus jdou po nich. Tak tady nestůj a běž jim pomoct! Musíme skočit. Nemůžu. Proč ne? Vždyť utečou. Mám strach z výšek. Pokud vím, kamaráde, tohle je jediný východ z místnosti. Za chvíli je máme. Duo vítězí! Tak, drahá slečno. Naše hra konečně končí. Čekám vaši odpověď. A to hned teď. Víme, že jste tady, mizerové. Mám pro vás zmrzlinu a bonbony. Nebo byste si raději dali čerstvý jogurtek? No.
Auto s dálkovým ovládáním. To jsem se moc polekal. Co tady chcete? Kde jsou mé děti? Ti spratkové jsou vaši? Styďte se. Nevím, co se tady děje. Hej, tohle mi udělali. Ale chci vidět své děti. Chci vědět, kde jsou. Hajzl. No tak jdeme. Kdo to je? Zabiju tě, jestli mým dětem něco uděláš, slyšíš? No tohle, hrozně se tě bojím. No tak, jen pojď. No, počká, že dostanu. To je
otec těch dvou spratků. S těmi uličníky zatočíme, jak se patří. Podrž mi to. Pokud se nemýlím, právě přicházejí. No tak dělejte! Co to má znamenat? Děcka! To oni! Svázali nás! Oni vám utekli? Vy nedokážete vůbec nic zařídit! Šéfe, poslyšte, ti dva jsou hrozně mazaný. Je to jako bojovat s armádou. No tak... Nesmíme ztrácet čas. Ti dva ptáčkové už určitě běželi pro policajty. No nic, daj mi ty papíry. Už máme všechny informace a teď si uděláme malý výlet do hor. A teď všichni do auta. Měl bys si oblíknout kalhoty. Hrozně ti smrdí trenýrky. Máš snad pro mě nějaký? Hele, v těch krabicích bys na sebe určitě něco našel. Proč se nepodíváš, co v nich je? Nerad vás ruším, pánové, ale kam nás vezete? Pokud se řídí překladem, co jsem jim dala, tak jdeme do hor Tehačapy pro poklad u Taju Majhala. Kde mám děti? Ti grázlové zůstali naštěstí pořádně daleko. No, amen. Až bude po všem, bude vás mrzet, že jste mě kdy poznali. Že vás to ještě baví. Nechápu, proč jste nezavolal policii a místo toho si chtěl hrát na hrdinu. Aspoň jsem se o něco pokusil. Ale nebyl to nejlepší pokus. Hej, vy dva. Hele, můj krystal začal měnit barvu. Nemohli byste být trochu pozitivnější? Jasně. Já jsem tak šťastná, že jste se s nimi prál. Opravdu cítím se teď velmi příjemně. No, to je lepší. A já jsem šíleně rád, že vaše zdvořilosti nás z téhle brindy dostanou. Vidíte, není to fajn? Není to nádherné být pozitivní? Nemusíte se ničeho bát. Pan Nadir je moc férovej. Když najdeme poklad, budete opět volní. Volní jako ptáci. Hej, kroťte svou negativní sílu. Máte pravdu. Je to moc slušný člověk. Jenom občas někoho unese nebo zabije, ale jinak je milý a pozitivní. Jo, to je celý šéf. Abych nezapomněla, musím vám o jeskyni něco říct. Negativního? Bohužel ano. Tak to neříkejte. Hele, nech je mluvit. Straší tam, No ne, já to nechci poslouchat. Ale já jo. Povídejte dál. Pouze cituji tu starou desku. Utajský duch Malhaja má za úkol chránit ten poklad. Je hrozně zlý. Nejraději trhá lidi na kousky. A nedá se zastavit. A ani když ho rozseknete na půl, obě části zůstanou žít a bojují každá zvlášť. Opravdu? To zjistíme, až se tam dostaneme. Krystal mi říká, že tu něco nesedí. Jsme na místě. Tak co říkáte? Vy jste úžasný, šéf. Dobrá, tak jdeme. A žádný triky, jo? A jdeme.
Mrzí mě, co jsem vám řekla v tom autě. Není to vaše vina. Ale je. Promiňte. Jak jste se do toho vlastně dostala? To je složitý. Myslel jsem, že archeologové obyčejně vykopávají v poušti staré kosti. To si myslí většina lidí. Jestli ten poklad v jeskyni nenajdeme, budou jednou vykopávat vaše kosti. Radím ti, zavři zobák, jo? Hele, moc nevyskakuj. Nech toho! Poslyšte, nemůžete být chvíli všichni sticha. Jdeme. Tak pojď ty ostrej hochu. Pohyb. Neměl jsem se do toho zaplést. To máš pravdu. Měl jsem se na tu ženu vykašlat. Měl jsem jít rovnou domů. Je jedno, co s ní bude. Víď? Jo, i když... Měla jsi pravdu, Lízo. Měli jsme radši na celé duo zapomenout. Jimmy, teď nemluvíš jako člen slavného dua. Kašli na duo. Je konec. Nemá to význam. Slyšíš? Naše duo zvítězí. Zapomněl si heslo. S duem je konec. Jimmy, to já jsem se mýlila, když jsem s tím chtěla přestat. Myslíš, že táta by se vzdál? Řekni. On ne. Trénuje nás, naučil nás všechno, co víme a právě teď hrozně potřebuje naši pomoc. Ale co budeme dělat? Nevím, ty jsi přece ten, co vždycky něco vymyslí. Ale teď ne. No tak, Jimmy, musíš. OK, uděláme to takhle. Jeskyně blesku. Konečně. Já nevím, vy máte mapu. 150 kroků odkud? Od špičky. Jaké? Nevím, jenom jsem přeložila ten nápis. Ten, kdo najde špičku, dostane procento navíc. Dovolíte? Kde je Withers a Rotondo? Gusy. Jo. Jo. Našli jsme špičku. 150 kroků nás dělí od zjištění, jestli jste se nemýlili, hoši. Dobrá. Směrem od západu slunce. Drahá. 1, 2, 3. Jdeme. 145, 146, 147, 148, 149, 150. Co je na tom napsané? Zde. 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 Gusy, pokusy, tady, tady. Připravte si pořádné nářadí, hoši. Pánové, teď.
Zahoď to pryč. Já chci taky. Počkej. Koukni. Starožitnost. Tady, něco tu je. Co to je? Je zlatá. Určitě je zlatá. Ach jo. Podle mě to určitě vypadá na autentickou utajskou sošku. Musela bych ji prozkoumat, abych si byla jistá. No tak, Klaudie, je konec. Vyhrál jsem. Poklad je můj. Díky. Díky. Máme to! Je to tady! Máme to! Hledej, Myšičku! Ano. Tady. Jo, moje ruce. Pryč. Tak jo, dokážeš to, dokážeš. Jo. Co to je? Podle mě pravá utajská keramika. Utajové se s oblibou vyjadřovali v hádankách. Podle všeho váš slavný poklad není nic víc než běžná utajská kuchyňská výbava. Zmizte! Šéfe, někdo nás asi předběh. Sklapni! Úni! Vy... Lhala jste mi. Všechno jsem vám doslovně přeložila. Mluvila jste o jeskyni. Víte, že utajové byli známí svými triky. Do jeskyně se nedostanete. To se uvidí. Výtrsí! Rotondo! Kde jsou? Asi se ztratili. Tak je běžte hledat! Ale co poklad, šéf? Řekl jsem, běžte je hledat! Tam tudy ne! Aha, tudy ne. Takže asi tady. A co teď? Nyní mi ten nápis přeložíte správně. Jinak si moji muži podají tadyhle vašeho přítele. Řekla jsem vám všechno, víc tam není. Fajn. Takže váš přítel zemře. A samozřejmě vy s ním. Grimme, začni. Musíme něco udělat. Otoč se, ukáž, co máš.
Jenom doufám, že celý tenhle výlet nebude úplně zbytečnej. Já osobně se o toho ducha v jeskyni postarám. Podle mě žádný duch malý jája neexistuje, vymýšlí si stejně jako s tím překladem. Tahá nás za nos, má to dost. Co je to s tebou? Dej to sem, ukážu ti, co v tom je. Jo. První kolo jste vyhrál, gratuluji. Tak? Řekla jsem vám, nic víc tam není. Busy! Busy, teď ty! Kde je Gus? Idiot. Takže našeho hosta budeš muset odrovnat sám, Bogusi. Ahoj, tati. Ahoj. Co to znamená? Ty odporná! Hej, postřeh! No jen pojď, vyřídím tě. Moc dobrá práce, ale vy dva mi dlužíte vysvětlení. OK, tati, ale nejdřív zavezme ty padouchy do basy.
Duchové před vámi svůj poklad ukrývají. Pravda je taková, doktorko, že v tom nemají prsty duchové. Polož tu bouchačku, nebo doktorku zastřelím. Moc rád vás opět vidím, pane Blade. Šlo pouze o malé zdržení, ale nyní můžeme pokračovat. Naštěstí pro vás. Jo. Malhaja Mahajo. Mahajo, hlídej nás. To je prosba k duchovi Malhaja. Další z vašich triků. Pokud jde o nás, nevěříme na žádný duchy. Podle mě jediný špatný šotkové jsou tady ty děcka. Přesně tak. Stačí, jdeme. Než se vydáme dál, bez ohledu na duchy, věřte mi, že jeskyně bude plná léček. No a co teda navrhujete? To nevadí. Dobré reflexy. Budou se ti hodit. Půjdu první, vím, jak odhalovat léčky. Určitě je najdu. Půjdeme tam spolu. Šéfe, a co když nás podrazí? Jestli je dostane Malhaja dřív, než přinesou poklad, tak nás povedou ty děti. A jestli zařvou děti, povedeš nás ty. Vidíte? Jo. Ten symbol spouští. A to. Dá se to nějak zneškodnit? Třeba kamenem? Zkusíme to. Jimmy, Luiso, ustupte. Běžte dál. To je všechno? Nevím. Doufám. Páni. Další šíp? Určitě, jinak by to tady neviselo. Tentokrát musíte být rychlejší než při prvním šípu. Dobře, podržte to.
Co je to? To, kvůli čemu jste tady. Máme ho. Máme ho. Kde je ta deska? Tady. No a co se stane teď? To nevím. Pozor! Schovejte se! Je? Znavený poutníku, dostal ses až sem a pochopil si cenu života. Proto dokážeš ocenit pravdu a nejenom poklady tohoto světa. I poklady země, měsíce a nebe. Pokladem je dech života, všední den, chuť čisté vody a dobrého jídla. To jsou pravé poklady. Zbytek je jen iluze. Iluze. Co to má všechno znamenat? Tohle je ten váš poklad. To je lež! Lež! Tentokrát chci slyšet pravdu! Tohle je pravda. To je jeden z dalších jejich triků! Proboha, nemůžete něco změnit jen proto, že se vám to nelíbí. Opravdu? Radím vám, udělejte něco. Grime Bogusi, skoncujte s ním. Můžete ho zastřelit. Pomodli se, hrdino.
Tomáš! V pořádku? Úplně. Za co mě máte, vy odporní malí zmetkové? Znám vaše triky. Připravte se. Viděl jsem ho, je tam. Co jste viděl? Malhaja. Ne, nechoď tam, ne, opravdu je tam. Přeskočilo, Malhaja neexistuje. Viděl jsem ho. No tak, pánové, Je tam. vemte toho šaška. Určitě tam je. Stávej! Malhaja je tam. Je tam. Hni sebou! Malhaja je tam. Malhaja je tam. Já se bojím. Hej, počkejte, stůjte! Nikoho z vás nezajímá ten poklad! Žádný poklad není, ani žádní duchové. Je to výmysl. Pojďme. Viděl jsem ho. Malhaja. Byl tam.
rád. No jo. Vůbec nic si neviděl, mladej. Jdeme. No. Uklidni se. Já vím, dobrý. Ty jsi ten poklad skutečně viděl, viď? Tak pojď, půjdeme. V českém znění účinkovali Lenka Filipová, Michael Beran, Petra Jungmanová, Zdeněk Bureš, Ilja Kreslík, Martin Havelka, Petr Gazdík, Jan Apolenář, Vladimír Hauser, Václav Svoboda. Spolupracovali Robert Barčák, Rudolf Mihálik, Marián Štubňa. Produkce Monika Kraupová, Pavel Gubčo. Překlad a dialogy Mirka Brezovská. Režie Bohumil Martinák. Vyrobila firma Davaj, dubbing 1995. Thank you.